Zemědělská výroba přetrvává v obci i nadále. Znalci a milovníci vína vědí, že se zde daří vinné révě a zvláště odrůdy bílého mají dobrý zvuk a tradici. V roce 1967 bylo rozhodnuto vybudovat v této obci novou velkokapacitní sladovnu. Rozhodnutí to nebylo náhodné. Jižní Morava byla vždy v minulosti tradičním dodavatelem kvalitních sladovnických ječmenů. Navíc je v místě dostatek technologické vody, možnost připojení na železnici a v neposlední řadě i možnost náboru pracovních sil. Výstava byla uskutečněna v letech 1969 až 77. Projektantem stavby byl Potravinoprojekt Brno, hlavní dodavatel průmyslové stavby Brno pro část stavební a VŽKG Ostrava pro část technologickou. Celkové investiční náklady činily 220 milionů korun. Potřeba ječmene pro závod je veliká. Ročně se ho zpracuje více než 57 tisíc tun. Protože většina sladu vyrobeného v Hodonicích jde na export, vykupují se pouze nejlepší partie nejlepších sladovnických odrůd. Pracovníci závodu nespoléhají pouze na zemědělce, ale jsou ve styku s agronomy prakticky již od třetí. Společně s nimi sledují porosty a hodnotí jejich vývoj. Předežněmi pak rozborem klásků provádějí prognózu jakosti a během žní vzorkují partie sklizených ječmenů přímo v zemědělských podnicích a dbají na to, aby se co nejvíce kvalitního ječmene dostalo do sladovny. Ječmen z nejbližšího okolí, ze Znojemska a Třebíčska, je přivážen nákladními auty a po odvážení a odběru vzorku se vysypává do příjmového koše. Příjmovou kapacitu 50 tun za hodinu lze při použití dopravních cest pro železniční příjem zvýšit na dvojnásobek. Před uložením do sila je ječmen na aspirátoru zbaven prachu a hrubých nečistot. V případě potřeby je možné ji ošetřit aktivním větráním. Když se na jižní Moravě kvalitní ječmen neurodí, je nutné jej přijímat po železnici z jiných oblastí. Největšími dodavateli jsou kraje východočeský, středočeský a severomoravský. Koordinace dodávek je velmi náročná, není vzácností, že dodává více než 30 skladů najednou a nahromaděné vagóny na vlečce by mohly zavinit vysoké penále. Veškeré transporty ječmene, jeho čištění, třídení a ukládání do sil, jakož i odkličování a leštění sladu jsou ovládány z centrálního Velínu, jsou automatické. Pracují zde vysoce kvalifikovaní dělníci se středoškolským vzděláním. Dopravními cestami se přečištěný ječmen dostává do budovy sil a po páse se ukládá do vybrané buňky. Nedlouho před namáčkou se vytřídí a přes automatické váhy přemístí do přípravných košů na máčírně.
Máčírna sladovny je od západoněmecké firmy Steinecker, umožňuje až třídenní máčení denně, se zde namočí více než 180 tun ječmene. Provoz máčírny je z větší části zautomatizován. Je možné dle potřeby odsávat z nádubníků kysličník uhličitý, provádět sprchování a větrání ječmene. K máčení vody se používá upravené filtrované vody z řeky Dyje. Spotřeba vody v závodě je poměrně vysoká, ale na druhé straně dokonale propraná ječná zrna si udržují dobrý zdravotní stav po celou dobu klíčení a nejsou problémy se sekundárními plísněmi. Z 12 přípravných košů padá ječmen současně do 12 namáčecích nádubníků, kde se propere, zbaví splavků a pak najednou přečerpá do vymáčecích nádubníků. Odtud prochází přes vymáčecí nádubníky do saladinových skříní. Doba pobytu ječmene v jednotlivých nádubnících je různá. Závisí na teplotě vody a kvalitě ječmene. Celková doba máčení je od 32 hodin v letním období do 64 hodin v zimním období. Během máčení jsou uplatňovány dlouhé vzdušné přestávky s odsáváním kysličníku uhličitého. Z velínu máčírny je možné dálkově provádět většinu technologických operací. Pracovník má přehled o teplotě vody i o její množství. Z vymáčecích nádobníků otéká ječmen do klíčírny samospádem. Původně instalovaná čerpadla se neosvědčila, protože poškozovala zárodky kořínků zrna a nepříznivě ovlivňovala průběh klíčení. Ječmen přitékající z máčírny je rovnoměrně rozdělován po celé ploše saladinovy skříně. Po vymáčce, která trvá asi 2 hodiny, rozhrne obraceč mokrý ječmen do stejnoměrné vrstvy. Ječmen je během klíčení větrán klimatizovaným vzduchem, přes děrované dno skříně dle potřeby se i přikrápí. Saladinový skříň je na závodě 8, vždy po 2 ve 4 patrech nad sebou. Jsou podobně jako máčírna dodávkou západoněmecké firmy Steinecker. Kapacita jedné je 180 tun ječmene, klíčení trvá 5 až 7 dní při teplotě 14 až 20 stupňů Celsia. Během klíčení se každé 3 hodiny kontroluje teplota zeleného sladu, který je dle potřeby jednou až dvakrát denně přeoráván. V letních měsících je v zájmu zajištění dobré jakosti používán k udržení technologických teplot ve skříních chlazený vzduch. Doprava zeleného sladu ze skříně na hvozd probíhá automaticky pomocí obraceče, který sklopnými podlahami ve dnu skříně vyhrnuje zelený slad do šneků a elevátoru. Vyprázdnění jedné skříně trvá asi 7 hodin.
Zbytky zeleného sladu ze skříně jsou vyhrnuty za pomocí přídavných desek, další zůstatek je již dočištěn ručně. Velkou pozornost je nutno věnovat dokonalé čistotě klíčírny. Proto jsou skříně po každém vyprázdnění umýváni zhora i ze spoda tlakovou vodou a desinfikovány. Doprava zeleného sladu ze skříně a jeho nástěr na hvozdy je od roku 1985 plně automatizován. Celodenní práci dvou žen v horkém a prašném prostředí nahradil naštírací šnek. Toto zařízení pracuje prakticky bez poruch, výška vrstvy je stejnoměrná, což je základ rovnoměrného prosychání. V závodě pracují tři jednolískové hvozdy, dodané západoněmeckou firmou Seeger. Hvozdí se 1x 22 hodiny, topí se zemním plynem, ohřev je nepřímý, kombinovaný. Průběh hvozdění je automatický, program se řídí dle vložené šablony. Během procesu jsou registrovány teploty vzduchu a jeho relativní vlhkost. Každý hvozd je vytápěn hořákem o maximálním výkonu 5,5 gigakalorií za jednu hodinu. Před sklopením je z každé lísky hvozdu odebrán průměrný vzorek sladu. Odběru je věnována velká pozornost, protože na základě zjištěné jakosti je slad ukládán a expedován odběratelům. Vlastní sklopení a přeprava 50 tun sladu z každého hvozdu do koše na neodklíčený slad je již otázkou několika okamžiků. Laboratoř závodu je vybavena nejmodernější technikou. Kvalitně provedené rozbor ječmene, zeleného sladu i hotového výrobku jsou pak zárukou spokojenosti našich odběratelů. Ročně laboratoř udělá asi 2300 analýz ječmene a 2800 rozborů sladu. Provádějí se i tak náročné rozbory, jako je například fermentabilita. Jakmile je známa kvalita vyrobeného sladu, přemístí se odklíčený slad z přípravného koše do určeného sila. Nastavení pásu na stanovenou buňku provede napokyn velínisty jeho pomocník v budově sil. Za 10 let od zahájení výroby bylo ze závodu vyexpedováno 446 tisíc tun sladu. Z toho podíl exportu činí 67%. Většina dodávek se expeduje volně ložená, do některých zemí je však nutné ještě pytlovat. Pytle se nejdříve označí požadovaným signem, navleče se do nich polyetylenová vložka a pak jsou již na automatické lince naplněny 50 kg sladu, zašity a dopraveny do vagónu.
Největším zahraničním odběratelem hodonického sladu je Japonsko. Odebírá 42% z celkového exportu závodu, doprava je prováděna v kontejnerech, které se v Hamburku překládají na loď. Kromě kontejnérů se k přepravě sladu používají speciální vagóny, naší nebo zahraniční výroby. Závod má vlastní vlečku, včetně lokotraktoru a vyškolenou obsluhu. Denně se v průběhu vyexpeduje 150 tun sladu. V době špiček, zejména ke konci čtvrtletí, je to až 4x. Někdy musí být k odtažení naplněných vozů vypraven i zvláštní vlak. Dosud znají hodonický slad 29 zemích 4 světadílů, kromě Japonska patří mezi velké odběratele Německá spolková republika a Švýcarsko. Hodně sladu se expeduje i do Venezuely. Hodonický slad si i přes svoji krátkou historii získal v zahraničí dobrou pověst. Reklamace jakosti ze strany zahraničních zákazníků jsou velmi vzácné, přitom podíl závodu na exportu pro nejnáročnější teritoria stále vzrůstá. Přáním zaměstnanců je udržet tento trend i nadále. Nástěnné tabuly ve vestibulu výrobní budovy jsou zaměstnanci i návštěvníci pravidelně informováni o plnění hlavních výrobních úkolů. Závodem prošly za 10 let již 100 000 tun. Pivo z hodonického sladu ochutnali lidé bílé, žluté i černé pleti, dokonce i jihoameričtí indiáni. Aby bylo možno zhodnotit kvalitu sladu přímo na místě, je v laboratoři závodu umístěn mikropivovárek s kapacitou 25 litrů na jednu várku. Výroba piva zde není častá, vyrábí se pouze pro zvláštní příležitosti. Varna je vtipně konstruována, ostatní technologické části mikropivovaru jsou již dost provizorní. Hlavní kvašení probíhá ve větším akváriu a dokvašování přímo v sudě. Kladící místnosti se ne vždy podaří udržet potřebnou teplotu. Tak se někdy stane, že pivo se někdy podaří a potěší i znalce a někdy neuspokojí ani nenáročné konzumenty. Nevadí. Výroba dobrého piva je záležitost pivovarů. Snahou hodonické sladovny budiš dodat jim k tomu kvalitní slad. Námět, kamera, režie a výroba Zdeněk Skovajsa, sladmistr závodu Hodonice. Textem a zvukem to zkazil Jiří Mlejnek.